že je to určitě fajn, tenhle ten výjezd, jeden z nejtěžších výjezdů na pražských schodech. S devítkou nám jede Roman Široký, Reality Široký, takže i svůj vlastní tým, který jede na tom. Rostrej svůj tým, to znamená týmový kolega Fabiana Tigera, mistr Polska z loňského roku. No a v kategorii žen už zmiňované dvě jezdkyně, Irina Kalentěva